Ahoj všichni, International Panel on Climate Change vydal třetí část šesté zprávy o změnách klimatu. První část této zprávy vyšla už v srpnu, já jsem v návaznosti na to dělal i video. Druhá část vyšla zhruba před měsícem, no a 4. dubna 2022 vyšla třetí část této zprávy, která se týká toho, jak klimatickou změnu zmírnit. Já už jsem video o řešení klimatické změny dělal. Každopádně dalo se o takové spíš hodně teoretické hledisko. Z minulého videa nám vyplývalo to, že je potřeba snížit fosilní zdroje, méně plýtvat a zachovávat biodiverzitu. Stále nám tady ale visí otázka, jak to konkrétně udělat. A právě na to nám odpovídá tento report. V dnešním videu si proto zodpovíme 6 základních věcí, které bychom měli o této zprávě vědět. Za prvé, vrcholu globálních emisí musíme docílit nejpozději v roce 2025, tedy za necelé 3 roky. Kromě toho musíme do roku 2030 snížit emise minimálně o 43% oproti úrovni z roku 2019. Mimochodem v roce 2019 byly emise zhruba o 12% vyšší než v roce 2010 a zhruba o 53% vyšší než v roce 1990. Podle Pařížské dohody si každý stát určuje své vnitrostátně stanovené příspěvky, které právě přispívají k plnění Pařížské dohody. IPCC zjistilo, že právě ani tyto příspěvky zatím stále nejsou dostačující, takže je potřeba být stále více a více ambicioznější. Za druhé, není tu prostor pro novou fosilní infrastrukturu. Abychom zabránili oteplení o více jak 1,5 stupně Celsia, tak máme k dispozici zhruba 510 gigatun oxidu uhličitého. Plánovaná fosilní infrastruktura ale může zapříčinit až 850 gigatun oxidu uhličitého, což je zhruba o 340 gigatun více. Takže rozhodně už nemůžeme stavět nové fosilní elektrárny, dotovat fosilní společnosti a rozšiřovat fosilní těžbu. Za třetí potřebujeme rychlou transformaci napříč všemi odvětvími. Abychom zabránili nejničivějším dopadům klimatické změny, tak se to samozřejmě musí dotknout bohužel všech odvětví v ekonomice. A úplně první se pojďme podívat na energetiku. Veškerá výroba elektřiny musí být do roku 2050 nízkouhlíková. Celková výroba ale musí růst, aby umožnila elektrifikaci například průmyslových strojů nebo dopravy. Tato elektřina musí být ale vyráběna pomocí obnovitelných zdrojů s kombinací s jadernou energií. Odvětví, kde bude elektrifikace náročnější, jako například těžká doprava nebo průmysl, budeme muset využívat technologie, jako je například vodík. Dále tu máme dopravu. Pokud něco neuděláme, budou v roce 2050 emise z dopravy až o 50% vyšší. Je potřeba dělat opatření především ve městech, jako je například stavění cyklostezek, budování pěších zón, podpora veřejné dopravy a omezování vjezdu aut do určitých částí měst, což by přispělo i k vyšší kvalitě ovzduší. Ke snížení emisí můžou velmi přispět například elektromobily nebo vlaky na elektrický pohon. A v těžko dekarbonizovatelných systémech, jako je například lodní doprava nebo letecká doprava, mohou svou roli sehrát například biopaliva anebo vodíkové technologie. Dále je tu průmysl. V průmyslu probíhá spoustu chemických procesů, takže je potřeba dbát především na energetickou účinnost, více recyklovat a instalovat tzv. CCS technologie. IPCC však uvádí, že toto bude trvat minimálně 5 až 15 let, proto musíme začít konat opravdu rychle. No a nakonec tady máme ještě zemědělství. Musíme především omezit plýtvání jídlem a přejít k udržitelnějším formám stravování. Jen to by mohlo ušetřit 8 až 14 gigatun CO2. Musíme se také soustředit na zachovávání biodiverzity v přírodě a okamžitě přestat s deforestací. Za čtvrté, ať se nám to líbí nebo ne, tak musíme změnit svůj životní styl. IPCC zjistilo, že 10% nejbohatších lidí na světě způsobuje zhruba 36 až 45% světových emisí, kdežto spodních 55% nejchudších lidí způsobuje jen 13 až 15% světových emisí.
Proto je potřeba soustředit se především na rozvinuté státy. Změna životního stylu mezi nejbohatšími může do roku 2050 ušetřit 40 až 70% světových emisí. Půze a jízda na kole, vyhýbání se dlouhým letům na dlouhé vzdálenosti, přechod na rostlinnou stravu a efektivnější využívání energie v budovách patří k nejúčinnějším možnostem snižování emisí skleníkových plynů. Je důležité, aby každý začal u sebe. Výrazně v tom ale musí pomáhat i stát. Například dotováním nízkouhlíkových technologií a naopak vyšším daněním technologií s vysokými emisemi. Ale třeba i tím, že bude budovat více cyklostezek a pěších zón a celkově tvořit udržitelnější infrastrukturu. Za páté, omezení nárůstu teploty o více jak 1,5 stupně Celsia se neobejde bez odstraňování uhlíku. Do naší atmosféry jsme již vypustili obrovské množství emisí a pravděpodobně ještě velké množství vypustíme. Proto je potřeba tyto emise dodatečně z atmosféry odstraňovat. To, jak moc to bude potřeba, závisí na tom, jak moc budou překročeny klimatické cíle. Pravděpodobně se bude jednat okolo 5 až 16 gigatun ročně od poloviny století. K tomu mohou přispět jak přírodní procesy, především fotosyntéza, tak technologie CCS. Co se týče přírodních procesů, tak musíme pracovat na obnově lesů. Ty mají schopnost ukládat uhlík z atmosféry do půdy. Jedná se o velmi nákladově efektivní opatření. Jediná nevýhoda, co to může být, je to, že klimatická změna ze sebou přináší i častější požáry. Takže by mi mohl být kvůli nim právě tento uhlík znova emitován zpět do atmosféry. Každopádně máme tady i další věci, jako jsou například řasy a nějaké mikroorganismy v oceánech, takže opět potřeba chránit i oceány, protože ty také absorbují velké množství právě oxidu uhličitého. Podle IPCC se také neobejdeme bez technologie CCS. Tato technologie je velmi drahá, takže se určitě nedá aplikovat na celou ekonomiku. Určitě to nejde udělat tak, že tady dál budou běžet uhelné elektrárny a oxid uhličitý budeme absorbovat pomocí této technologie. To prostě nejde, protože je to obrovsky drahé. Každopádně může to výrazně pomoct v sektorech, kde se emise snižují velmi těžko a kde to je třeba až nemožné. No a za šesté je potřeba více financí. Peněz je dost, jenom je potřeba je přesunout od problému k řešení. IPCC zjistilo, že je stále více peněz investováno do fosilních paliv a do fosilní infrastruktury, než do opatření, které mají klimatickou změnu zastavit. Roční finance na podporu těchto opatřeních sice mezi lety 2013 až 2020 se sice zvedly až o 60%, bohužel ale v posledních letech zpomalují. Investice do zmírňování se musí do roku 2030 alespoň pětinásobně zvýšit v jihovýchodní Asii a v rozvojových zemích v Tichomoří, 7x v Africe a 12x na středním východě, aby se oteplení udrželo minimálně pod 2 stupni Celsia. Tak jo, to bylo 6 nejdůležitějších informací, které v tomto reportu zazněly. Dokázal nám, že klimatická změna je řešitelná. Máme dostatek financí i zdrojů. Musíme ale začít jednat, a to hned. Pokud po roce 2030 nesnížíme emise na polovinu, po roce 2050 nedosáhneme klimatické neutrality, čeká nás katastrofa v podobě potravinové krize, sucha, požárů a zapalování měst. Zatím je ale téma klimatické změny podceňované a opomíjené. Proto vás prosím, sdílejte důležité informace, které se toho týkají. Ať už v podobě tohoto videa nebo jiných ověřených zpráv. Vytvářejte tlak na politiky v podobě demonstrací nebo petic a motivujte firmy k udržitelnosti, tím, že omezíte neekologické produkty. Tak jo, to bylo pro dnešní video všechno. Já vám moc děkuji za zhlédnutí. Myslím si, že ať jsou tyto zprávy velmi důležité a prakticky se týkají naší budoucnosti, tak plno lidí o nich ani neví, takže já budu moc rád za jakékoliv sdílení, ať už to jen pošlete kamarádům nebo to postílíte na vašich sociálních sítích. Taky budu moc rád za komentář nebo like a odběr, protože to velmi pomůže v algoritmu a mě to udělá obrovskou radost. A to je teda pro dnešní video všechno. Ještě jednou vám děkuji za sledování a vidíme se příště u dalšího videa. Mějte se moc hezky. Ahoj.